Zdravím, tady Adam. Legalizace marihuany je nejen v posledních letech velmi diskutované a kontroverzní téma. Pojďme se tedy podívat na argumenty pro, ale i proti legalizaci této drogy. Nejprve je nutné si říct, že tato diskuze je natolik komplexní, že nemůžeme mluvit pouze o dopadu, který bude legalizace či nelegalizace marihuany mít na společnost, ale i na obecně historický a společenský kontext ilegality této drogy. Nemluvě o tom, že dost argumentů, které se prezentují ohledně tohoto téma, jsou zakořeněné v ideologii a tudíž jsou mnohem obecnější. Začal bych u argumentů pro legalizaci marihuany. Musím se přiznat, že osobně toto stanovisko zastávám, ale budu se snažit být co nejobjektivnější i v argumentech proti legalizaci. Já osobně operuju hlavně s dvěmi argumenty. První je argument ideologický, a to, že stát by neměl být právo natolik zasahovat do chování svých občanů. Toto je samozřejmě více obecná liberální myšlenka, která tvrdí, že občané by měli být zodpovědní za své činy, za to, co požívají, za to, co kupují. Tento argument je čistě ideologický a chápu, že nepřesvědčené dále nepřesvědčí. Avšak argumentovat by tu šlo například alegorii na extrémně striktní rodiče, které vše svým dětem zakazují. Tyto děti tím pádem mají chuť zkoušet ty věci, které mají zakázané, protože, jak všichni víme a rčení tvrdí, zakázané ovoce chutná nejlépe. Argument druhý a mnohem více pragmatický je ten, že ilegalita marihuany tvoří obrovský černý trh. Za prvé, na tomto černém trhu uniká státu spoustu peněz, které by mohlo jinak danit. A za druhé, tento černý trh je nevýhodný i pro nakupující. Jak se má nakupující bránit, když koupí něco z černého trhu, což například není dostatečně kvalitní, či produkt, který koupil, nedostane? Bránit se legální cestou nemůže. Nutné taky říct, že v České republice je tento černý trh tak veliký, že skutečně obrat peněz, které by stát mohl danit, se pohybuje v částkách milionů korun. Tyto dva argumenty jsou hlavním důvodem, proč já jsem za legalizaci marihuany, ač třeba ji osobně nemám chuť používat. Argumentů existuje samozřejmě víc, ale já bych chtěl se vrátit k jednomu argumentačnímu faulu, který spousta lidí používá. A to je tvrzení, že marihuana může být legální, protože legálně je alkohol a tabák. Zde se setkáváme samozřejmě s whataboutismem, o kterém jsem již dělal video. Myslím si, že je dobré se tomuto argumentu vyvarovat. Ale jde ho použít na otázku morální. Jak může být morální prodej marihuany? Podobně morální jako alkohol a tabák. Takže vlastně vůbec, ale volný trh je fakt fajn věc. Teď se dostáváme k argumentům proti. Přiznám se, je pro mě těžké je obhájit, ale schopný rétor by měl údajně být schopen obhajovat i názory, za kterými si nestojí. Tak uvidíme, jak to dokážu. Za prvé, častý argument je, nelze předpokládat, jaký dopad to bude mít na českou společnost. A to je naprosto validní argument, my nemůžeme předpokládat, co se stane přímo tady v České republice. Ano, my můžeme pozorovat, co se stalo v jiných státech, ale řekl bych, že společenský kontext České republiky je natolik specifický, že na 100% si nikdy jistí být nemůžeme. Legalizací marihuany bychom se tak pouštili do určitého risku. Samozřejmě záleží, jestli nám za to ten risk stojí. To je otázka, na kterou si každý musí odpovědět sám. Druhý argument je, že takováto legalizace by mohla drasticky změnit trh práce. Dalo by se totiž očekávat, že produkce a konzumace alkoholu poklesne a tím pádem poklesnou i práce, které se alkoholu týkají. Ano, samozřejmě se objeví i nové, které se týkají marihuany, ale zde se potýkáme za prvé s nutností rekvalifikace a za druhé s tím, že ne pro každého by třeba ta práce byla, či by ji byl ochotný dělat. A třetí argument proti je strach. Strach ze změny, strach z dopadu, strach z toho, co se může se společností stát. My tento argument samozřejmě můžeme vyvracet daty a tak dále, ale skutečnost je, že tento strach existuje. Není tomu tak, že člověk, který by se podobné legalizace bál, je nutně hloupý. Ne, on chce to nejlepší pro své okolí. Jenom se bojí, co by mohla takováto legalizace přinést právě pro to jeho okolí. I lidské emoce jsou něco, na co mají zákony alespoň do nějaké míry myslet. Jelikož jsem zmínil argumentační faul i u argumentů pro, tak zmíním argumentační faul i u argumentů proti. A to takovéto přehánění. Legalizujeme-li marihuanu, co bude dál? Heroin, kokain? Já osobně vám na to řeknu klidně, proč ne, ale většina lidí vám řekne, to ne, heroin a kokain jsou špatný. Ano, můžeme říct, že jsou, ale zde mluvíme konkrétně o marihuaně.
Ne o tom, co bude dál. Nepřeháníme do budoucna. Mluvíme o konkrétním tématu. Já vám moc děkuju za sledování tohoto videa. Moc rád bych slyšel váš názor. A nejenom názor, ale i argumenty k němu. Proč si myslíte, že by marihuana měla či neměla být legalizována? Prosím, podělte se o to v komentářích pod videem. Také vás poprosím o sdílení tohoto videa. YouTube algoritmus nemá rád malé kanály, a tak sdílení na jakoukoliv sociální síť mi moc pomůže. Moji další tvorbu naleznete nejenom na tomto kanále, ale i na anglickém kanále Zlatovlas, kde dělám videa v angličtině o hudbě, politice, ale i unikátně českých věcech. Děkuji za sledování.